Pánové, co je Černá vrána? Soutěž nejlepších, nebo nejoblíbenějších metalových kapel v Československu. A vy jste se tam umístili na jakém místě? Na třetím jako naši hokejisti. Dobře, můžete mi říct, proč spousta metalových kapel má název, jehož koncovka je OR? My jsme byli po Toru druhý a tehdy s tím, že teda skupina Tor, od toho jsme to vůbec neměli odkoukaný. No a vlastně s tímhletím se protrh pytel až po nás. A znamená něco Kryptor? Když to vzniklo, tak já jsem ještě nebyl v kapele, ale já myslím, že to neznamená nic. Slyšel jsem, že vám na Slovensku zakázali uvádění vašeho klipu. Já jsem to slyšel taky. A proč? No to já nevím, asi, že tam bylo něco sprostýho prej. A bylo tam něco sprostýho? No. Dobrý, tady jsme na Černý vráně a jedná se o jakousi soutěž, kde fanoušci vás vybrali, abyste se zúčastnili jako jedni ze třech vítězů. Máte nějaký vztah k soutěžím? Samozřejmě. Od malička jako soutěžíme. Jsme taková soutěžová kapela. Od malička v metalu jako soutěžíte? Různě skákání v pytli. Takovýhle ty. A jinak jako metal, my nehrajeme metal. A co hrajete? Co hrajete? Co hrajete? Rock and roll. Já nevím, to se snad musí vysvětlovat, ne? Co to poslechtí a poznáš. No ne, říkáš, že nehrajeme metal, tak asi... Pomenováváte si to nějak pro sebe, ne? Právě že ne, no. Takhle on dneska každý říká Big Beat, no. Každý je tak asi. To je hezký, no. To je hezký, dobře. A tady jsme se bavili o tom, že ta česká Big Beatová anebo metalová scéna jako má dost fanoušků. Jakým způsobem si je obstarávají ty kapely? Objíždějí nebo spíš vytvářejí image, nebo jak? No a nevím, my to teda objíždíme, no. My to jako podplácíme ty lidi a stálo nás to hodně peněz. Doufám, že Monitor ještě něco přisolí za desku, aby nás furt ty lidi chodili, že jo? Peníze si těžko vydělali dneska. A jakou roli hraje image v téhle muzice? No. On neví, co to je. No. Je něco vidět přes tyhle brejle? Přes tyhle ty? Ale jo, něco jo. Hrozně málo, ale něco. Já si to takhle vždycky odklopím a je to lepší. A to je kovový, jo, ten předek? Kovový, no, kovový. Hejvy kovový? To ne, nevím, jestli hejvy, ale kovový to je. Černá vrána. Fanoušci si vybrali to, že vy jste zvítězili, jestli se nepletu. Znamená to pro vás něco? No, já myslím, že to znamená pro nás hodně, no. Že jsme opět potvrdili, že jako na nás ty lidi myslejí a my jim jako teď prostřednictvím televize moc děkujeme. A doufám, že dneska na tom koncertě nesklamem, no. Nebo prostě vůbec ani druhou deskou, že nesklamem a vším, no. Takže tuhle partu dali dohromady fanoušci, vy teda pro ně dneska večer zahrajete a pak se rozejdete, nebo jak to bude pokračovat? Tak dva dny jsme společně zkoušeli
aby jsme taky těm fanouškům něco předvedli. A nepohádali jsme se, jak jsme se dohodli, že bychom v tomhle složení mohli udělat i něco víc, jako jo, že momentálně pro tento rok vlastně tím, že jsme byli zvoleni jako za minulý rok, tak tento rok bychom mohli udělat pár nějakých projektů. Ještě nevíme, do jaký míry prostě to bude daleko, nebo jak, co všechno uděláme, ale míníme pokračovat v tom, co jsme teď začali, že se nám dělá společně dobře. Nezávazně samozřejmě. Mě to baví. Ne, je fakt, že původně, jako když Dodo přišel, jsme se sešli poprvé, když jsme vybírali, co vlastně zahrajeme, tak to byl takový moment, že dorazil vlastně poprvé, říkal mezi muzikanty, s kterýma se stýkal předtím, než odjel do státu. Je pravda, že po dvou pivech už byl dokonale kujný, kde to fungovalo. Takže by se možná dalo opravdu realizovat nějaký zajímavý plán, prostě něco, co by se lidem mohlo líbit. No, co by bavilo i nás. Já jsem měl takový sen před dvěma rokama, že bychom v týhle, přesně v této sestavě mohli udělat projekt, kde jsou moji kamarádi a myslel jsem si, že by to zajímalo i lidi. Ten ohlas těch fanoušků to potvrdil tentokrát, no. Takže jsem rád, že nás fanoušci dali dohromady.